Za mnou stojí zbrusunový Hyundai i10, který je tak říkajíc jedním z posledních mezi živými. Stále se zpřísňující flotilové emise totiž tato sympatická mini autíčka s benzínovými motory na dobro zabíjejí. A tak vznikají nesmysly jako například nová Honda E za 900 000 nebo elektrické Citigo za 500 000. Děkuju, ale fakt nechci. Ještě než se podíváme na dnešní test, chtěl bych ale vám, přátelé, kteří sledujete můj kanál, poděkovat. Dokazujete mi totiž, že vám moje práce není lhostejná a motivujete mě, abych pro vás tvořil další a další videa. Děkuju moc. Automobilce Hyundai patří poklona. Za současné situace se totiž vznik nové generace i10 dá přirovnávat v podstatě jenom k zázraku. Koeficient emisních limitů totiž určuje především hmotnost vozu, takže zatímco městská mini autíčka s benzínovými motory jsou odsouzena k záhubě, naprosto zbytečná a megalomanská SUV s 8 válci pod kapotou mohou relativně vesele jezdit dál. Hyundai i10 si na nic nehraje. Základní cena 219 900 korun přesně odpovídá tomu, co asi tak v autě najdete. Hodnotné či snad měkčené materiály? Ano, v testovaném provedení je na volantu kůže, na řadící páce na její hlavici taky, ale nikde jinde nic podobného nečekejte. Jenomže malá autíčka mají být především praktická a odolná. A tohle i10 splňuje naprosto s přehledem. Již zmiňovaný volant mě překvapil, příjemně se drží. A také prostor na zadních sedadlech vás dostane. Zatímco od ostatních konkurentů typu kolínského tria Citroenu C1, Peugeotu 108 nebo Toyoty Aygo člověk po reálné zkušenosti nemá valná očekávání, protože já se prostě dozadu nevejdu, v i10 mi před koleny zbývá ještě pár centimetrů. A nad hlavou také. Opravdu nečekané zjištění. Asi vám to bude připadat jako naprostá a zbytečná drobnost, ale věřte, že cestujícím vzadu rozhodně ne. Zatímco konkurence má často pouze výklopná boční okna, tady si je můžete stáhnout. A pozor, až úplně dolů. Co ale vůbec nechápu, je zavazadelník. Jeho objem 252 litrů samozřejmě s přehledem stačí na většinu nástrah, které v reálném životě budou na i10 čekat. Nechybí osvětlení a dokonce 12V zásuvka, kdybyste měli například ledničku na dlouhým výletě. Jenomže přátelé, proč jste tam sakra nedali ty dvě šňůrky, za které by se automaticky mechanicky zvedalo plato, když otvíráte kufr? Vy musíte přijít, otevřít kufr a pak odklopit nebo otočit platem. Vůbec to nechápu. Vůbec to nechápu, proč tohle někdo neudělá. Kolik by ty tkaničky stály? 2 koruny? Že dnešní doba malým autům nepřeje, dokazuje také výbava Hyundai i10. Výrobce by si určitě přál auto vyrobit co nejlevněji, aby ho mohl také levně prodávat. Jenomže už v základu podle evropských směrnic musí mít systém hlídání únavy řidiče, ten se v městském autě opravdu hodí, aktivní brzdový asistent nebo aktivní držení v pruzích, které vám sahá do řízení podobně zdatně jako nervózní tchýně. Takže po nastartování vypnout. V základu ale nedostanete například klimatizaci, nebo dokonce ani rádio, dostanete pouze 2 reproduktory bez přijímače. Tak alespoň, že tu nové autíčko samo zatáčí a brzdí, že jo? Děkujeme vy evropští byrokraté. Jízdně jsem toho i10 moc nečekal. Chyba lávky. Začnu ale motorem. Máme tady nejnašlapanější verzi s výkonem 49 kW. A to je opravdu vlažná polívčička. Na dálnici například do kopce máte problém udržet 130 km za hodinu. A zrychlení z 0 na 100 vražedných 15 vteřin. Ne přátelé, tenhle motor by mi do baráku opravdu nesměl. Na druhou stranu chápu, že pro někoho, kdo začíná s řízením nebo naopak už moc nejezdí, to asi bude stačit. ...38... 57... Sakra, brzo jsem přeřadil. 70... Jsme tam. Už jedeme rychle. Spotřebou ale litrový tříválec potěší. Vždyť není problém se dlouhodobě držet pod 5 litry na 100 km. A co je nejlepší?
protože jde o klasické jednoduché MPIčko, bude tohle malé prdítko jezdit věčně. Zájemci o šťavnatější svezení ale nemusí zoufat. Vedle našeho motoru a výkonnější 1.2, ta už má 84 koní, takže asi bude stačit, se chystá také nafoukaný litr s výkonem rovných 100 koní a pokud si dobře pamatuju, něčemu podobnému Volkswagen už říká GTI, takže to asi bude dobrý. Vraťme se k jízdním vlastnostem. Řízení je přeposilované a brzdy také. Nic z toho ale v dané kategorii nelze považovat za chybu. Výtku mám pouze k řazení. Je gumové a synchrony převodovky se tu a tam s úplným klidem zapomenou. Za to podvozek umí potěšit. i10 má klasickou koncepci přední nápravy typu McPherson a vzadu torzní příčky. Jenomže mezigeneračně se rozvor i10 natáhl o další 4 cm. A to není zanedbatelné číslo. Jak asi jezdí tunové autíčko, které má kola úplně v rozích karoserie. Mnozí by se možná až divili, jak plynule se s i10 dá jezdit v zatáčkách. A mě upřímně největší radost udělalo, jak dobře tenhle podvozek filtruje nástrahy českých rozbitých okresek, a to i přes nižší profil pneumatik. Hyundai i10 mě vlastně docela překvapil. Nečekal jsem od něj vůbec nic a přece dostal jsem pohodlný a schopný podvozek, kabinu, ve které můžu vzít na výlet i 3 kamarády, kteří mě po cestě nebudou nenávidět, a s nejslabším motorem. Jasně, tohle auto je silné asi jako kuřecí vývar z 3. cenové. Ale mezi námi zkrátka existují lidé, kteří silné auto nepotřebují. Škoda, že podobných věcí nevzniká víc, jsou totiž docela fajn. Tak příště čau.